Vážení diváci, vítám vás u dalšího rozhovoru pořadu Klub investorů TV. Naše dnešní pozvání přijal hlavní analytik společnosti X-Trade Brokers, pan Jaroslav Brichta. Dobrý den. Hezký den. Na začátek bych se vás chtěl zeptat, jak jste se dostal k pozici analytika? V podstatě jsem si to našel sám tak nějak ještě při studiu, když jsem na vysoké škole jednak dělal nějakou zajímavou práci, která mě trošku bavila aspoň. Zajímal jsem se o finance, takže shodou okolností tou dobou začínala Českou XTB, to bylo květen 2007, takže jsem napsal, jestli by třeba někoho nehledali nebo nemají zájem. Jim se líbilo, co dělám, takže mě vzali a asi tři roky jsem pracoval na part-time a v podstatě pak jsem přišel do Prahy a pracuji tady vlastně do toho teď. Přejdeme rovnou k současné situaci nebo k predikci. Jak vidíte cenu ropy pro rok 2015? Já se snažím maximálně moc jako nepredikovat, protože samozřejmě tady hraje roli na cenu ropy a vůbec na ceny čehokoliv. Hraje roli celá řada faktorů, prostě které nejsme schopni dopředu vědět. Každopádně to, co se momentálně děje na tom trhu, má podle mého názoru docela jako jasný fundamentální smysl. Prostě ropy je hodně a dokud se ta vysoká nabídka nějakým způsobem neomezí, což je jednoznačně politické řešení, politický krok, především Saudské Arábie, tak ta ropa samozřejmě může být na těchto nízkých úrovních ještě poměrně dlouhou dobu. Já samozřejmě nevím, proč, nebo tuším, proč Saudové nechtějí omezit nabídku ropy, ale nevím, jestli ji omezí, kdy ji omezí, a to bude ten klíčový faktor, si myslím, pro to, aby cena ropy začala do budoucna stoupat. Zatím nic takového dle mého názoru nehrozí. A bude mít cena ropy významný vliv na českou ekonomiku? Vždycky měla a vždycky bude mít významný vliv nejen na českou, ale v podstatě na všechny ekonomiky. Ty západní ekonomiky jsou na tom teď docela dobře, protože my ropu samozřejmě hlavně dovážíme, což to, že ta cena klesá, docela vlastně usnadňuje situaci domácnostem, firmám. Ty mají více prostředků na spotřebu, na úspory, na investice, takže ovlivňuje ji zatím docela pozitivně a pokud ta cena ropy bude nízká, tak samozřejmě dlouhodobě, tak samozřejmě ten pozitivní v uvozovkách šok dříve či později pomine a pak se zase ta ekonomika stabilizuje na nějakém normálu. A to ovlivnění přijde potom zase v momentě, kdy ta cena se nějak výrazně začne měnit. Jak vnímáte změny na hlavním měnovém páru euro-dolar za ty roky, co působíte jako analytik? No v podstatě za ty roky se téměř nic nestalo, nic se nezměnilo vlastně. Když se na tím zamyslíme, tak ten eurodolar se víceméně tak nějak drží kolem těch 1,20-1,30 a plus minus nějakých 20 centů. Takže ono se až tak moc neděje na tom trhu, samozřejmě v tom krátkodobém hledisku se děje hodně, protože dolar za posledního půl roku poměrně dost spevnil na většině měnových párů, ale zase třeba rok a půl předtím docela oslabil díky tomu kvantitativnímu uvolňování v Americe. Takže tak nějak si ty centrální banky mezi sebou přehazují to žezlo vždycky toho uvolňování měnové politiky a podle toho se vyvíjí také ty měny a to v podstatě pozorujeme i dnes. Mluvil jste o kvantitativním uvolňování. Zahýbe výrazně s evropskými a americkými akciemi právě to evropské kvantitativní uvolňování? No, ono ještě nezačalo a už v podstatě docela zásadním způsobem zahýbalo. To se týkalo nejen Forexu, ale také akciových indexů. Já si nemyslím, že nebýt toho příslibu, který trval už v podstatě více než půl roku od Evropské centrální banky, že něco dělat začne, tak nebýt toho, tak dnes ty akcie určitě nejsou tak vysoko a tak klidné, jak momentálně jsou. Takže je to věc, která se zásadním způsobem podílela na tom vývoji v minulém roce. Pravděpodobně se bude podílet, bude přispívat k docela velké stabilitě na trzích i v tomto roce. Já osobně čekám, že prostě nám ty indexy zůstanou na těch vysokých úrovních, že volatilita na trzích bude poměrně nízká, protože není momentálně, řekněme, ekonomický důvod k tomu, aby trhy nějak panikařily. Samozřejmě politický tady je Řecko a tak dále, ty situace v eurozóně, ale co se týče nějakých ekonomických problémů, nějakých potenciálních ekonomických rizik, tak tady jsou díky ECB a Bank of Japan, taky čínské centrální bance a tak dále, docela malá momentálně. Zmínil jste Řecko. Jaký dopad to bude mít na dluhopisy? Nevznikne tu další bublina z dluhopisy? Dopad třeba, že budou nižší úrokové sazby? Jo, jasně. Díky tomu. No, ono s trochou nadsázky můžeme mluvit o dluhopisovém trhu jako o trhu, který si prochází možná nejdelším, větším obdobím vůbec ze všech aktiv. Uvědomme, že ty
dluhopisy nám rostou de facto od 80. let, kdy začalo se výrazným snižováním úrokových sazeb. Takže bublina na trhu s dluhopisy, ať to nazýváme jak chceme, prostě ta cena je extrémně vysoko a paradoxně už příliš výš růst ani moc nemůže, protože ty úrokové sazby jsou na samé dnu. To znamená, bondy jsou opravdu extrémně drahé. Ale to neznamená, že ta jejich cena musí nějak dramaticky klesnout, protože přeci jenom v konečném důsledku situace na dluhopisovém trhu má pevně v rukou právě centrální banka, nebo centrální banky. Co se týče Řecka a dopadu na úrokové sazby, zatím to nevidím jako nějaký velký problém. Řecko byl problém před 2 lety, ale dnes už v podstatě ECB má k dispozici de facto všechny nástroje, které může použít, aby jakékoliv negativní šoky z Řecka nepřecházely na ostatní evropské ekonomiky v nějaké abnormální výši. Jaký vliv budou mít všechny aspekty, co jsme zde teď zmínili, ropa, měny, kvantitativní uvolňování, na Rusko a jeho ekonomiku a vůbec na akcie? Ruské samozřejmě. Já si myslím, že ten dopad uvolňování měnové politiky, hlavně teda uvolňování měnové politiky v Evropě, ve světě je obecně dobrý na všechny indexy, na všechny akciové trhy po celém světě, takže tohle je jednoznačně pozitivní. Samozřejmě situace na ropě už je trošku něco jiného, protože zatím se levná ropa pomáhá západu, tak úplně moc nepomáhá producentům ropy. Na druhou stranu Rusové mají velké štěstí, v úzovkách neštěstí, protože celá ta ukrajinská krize, která samozřejmě Rusko poškozuje bez debat, vede také k tomu, že díky tomu, že mají Rusové vlastní měnu a vlastní nezávislou měnovou politiku, tak v podstatě dost zásadním způsobem oslabil také ruský rubl. A pokud se podíváme na cenu ropy v rublech, tak ta se nezměnila za minulý rok. To znamená, veškeré ty příjmy z ropy v dolarech jsou samozřejmě nižší, ale v rublech jsou víceméně podobné, což je dobrý takový nárazník pro tu zemi. Ale bez debat prostě celá ta situace kolem nižších cen ropy, hlavně teda sedění na Ukrajině, slabý rubl vede k vyšší inflaci. Takže ta země samozřejmě bude mít a má momentálně docela velký problém. A jestli se podaří z té složité situace dostat, tak to závisí na politicích, to ekonomové asi úplně moc neovlivní. A takové trochu věštění z koule, kdy podle vás Fed upustí od nízkých úrokových sazeb? Myslím si, že je poměrně pravděpodobné, že by Fed mohl začít už v polovině, nebo řekněme druhé polovině tohoto roku zvyšovat úrokové sazby. Trh je o tom zatím přesvědčen, já o tom úplně až tak přesvědčen nejsem, ale myslím, že ta pravděpodobnost je řekněme nad 50%. Každopádně stále v žádném případě nečekám, že se dočkáme nějakého výrazného utahování měnové politiky. Já si myslím, že klidně může přijít nějaké zvýšení sazeb, ale jestli budou sazby na 0% nebo na 0,25%, tak to fakt jako nehraje až tak velkou roli. A to, co si myslím, že je klíčové, je to, že docela bezpečně můžeme tvrdit, že prostě ve Spojených státech ty úrokové sazby zůstanou velmi dlouhou dobu stále ještě velmi nízké. A to neplatí pouze v Americe, ale platí to o celém světě. A na tom se zatím, myslím, nic měnit nebude. A ve světle těchto událostí všech, jaký druh aktiva byste doporučil? Nebo jaký druh aktiva preferujete? Doporučil a preferujete rozdíl. Co se týče moje vlastní preference, tak já osobně jsem dost člověk, který je ochoten riskovat. To znamená, jsem ochoten investovat do akcí, které mají potenciál k v podstatě 100% ztrátě, ale také díky tomu mají potenciál výraznému růstu. Což je ale dáno mým rizikovým profilem. Já také osobně preferuji opce, opční obchodování, kde rovněž prostě dost často můžete mít opci, která vám nabízí docela vysoký tzv. Risk-reward ratio, kdy prostě existuje sice malá pravděpodobnost, že se ten daný moment, na který spekulujete, stane, aby třeba nějaký výrazný propad akciových indexů, ale pokud se stane, tak vás samozřejmě odmění výrazným procentuálním růstem. A tohle čistě moje strategie. Samozřejmě jsou lidi, kteří jsou podstatně více rizikově averzní a tady bych doporučoval prostě klasické modely z portfolia, která vám nějakým způsobem pomůžou vyvážit ta rizika plus pomůžou vám podílet se na tom současném růstu, to znamená nějaké akcie, mix nějakých akcí, dluhopisů a třeba zlata, které je docela dobré aktivum pro diverzifikaci. A tam si myslím, že to, co se normálně doporučuje,
je víceméně v pořádku s tím, že já osobně bych ještě možná trošku zvětšil váhu těch drahých kovů v portfoliu, protože přece nikdy nevíte, co se může stát a ty drahé kovy jsou takové jakože ultimátní zajištění proti v podstatě čemukoliv. Já vám děkuji za rozhovor. Já děkuji za pozvání.